Vítejte u středečního novinkového souhrnu. Možná čekáte, možná ne, co teďka řeknu, jestli to ta typická střela nebo atypická střel. Já vlastně ani nevím, už jaká je to střela. Jsme se tady tak zamotali do všech těch, jako přednášek na téma, jestli je těch novinek moc anebo málo. Já nevím, počkej, je to tak na 73,5% bych řekl typická středa. Já mám 10 to... stránek příprav, takže to je dost málo. Mí mám třeba 18. No, no tak to slyšíte sami. Teď si můžete krásně udělat hned na první no, dobrou představu. No, Kdyby to zvětšil na 19, místo na 18, tak těch stránek mám třeba 14. Jakým to máš fontem? Uh, prosím tě, je to Arial. 18 velikost. Abych to přečet, protože jsem starý. Já to mám taky zvětšený. A radši se neptejte na jaký číslo. <laughs> to si <laughs> prostě Písmenko na stránku. <laughs> Já to mám jako to má. Uh, jak se jmenuje tam moderátorka, máte slovo. Uh, Michaela Jílková, to mám jako Michaela Jílková, ale ještě to nemusí mít barevně, zatím to mám teda jenom černobílé, ale směřu Dobře. taky k tomuhle kobylýmu fontu, ne a, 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 <laughs> tak. No takže jste se krásně dověděli z úvodu, co vás čeká, závěrem můžu jenom doplnit, že to budou samý zajímavý zprávy, pojďme na to. 14. prosince, v den, kdy vychází Next Gen update, patch, upgrade, vylepšení, jak chcete, pro zaklínače trojku nemůžeme začít ničím jiným než právě tímhle s tím Next Gen next gen updatem, vylepšením, pečem, upgradem, jak chcete. Stalo se tak už v noci z našeho pohledu, kdy tedy na PC, -čku, PlayStation 5, Xboxu Series, PlayStation 4, Xboxu One byl dostupný peč na verzi 4.0, ale ta distribuce toho peče je taková jako zamotaná a různá. Věnovali jsme tomu dnes takový krátký článek na webu, protože jsme tady s Jirkou tak jako trochu kroutili hlavou. Každá jen to pominu, tu aplikaci, to se určitě podívejte, ale pojďme se podívat na to, jaký ten peč vlastně je a co na něj říkají lidi, kteří se mohli už vyzkoušet, už zahrát, aplikovat si ho a propátrat. Ty úplně první to byli novináři, samozřejmě vybraní, kteří byli pozvaní k tomu, aby si tu hru s tím peče mohli zahrát ještě předtím, než to oficiálně vyšlo. A ty první dojmy byly takový jako pozitivní, nesli se v nějakým pozitivním duchu. Já jsem čerpal hnedka z několika, byl to Eurogamer, byl to Verge, byl to tuším DSO Gaming nebo VCCF Tech, pardon. A různě se zaměřovali na různé věci, takže zatímco třeba na Eurogameru nebo tuším PC Gameru, tak se zaměřovali hodně na ty jako přídavky. My jsme tady O tom hodně mluvili, to znamená nová kamera, jinak se chovající klepna, pak třeba prostě ten automatický způsob sbírání těch kytek, sesílání těch znamení, takový ty obsahové věci, tak samozřejmě třeba VCCF ten zaměřoval na ty techničtější záležitosti. A tam bohužel už došel i k nějakým věcem, který se teď v tuhle chvíli, když už je to, jak se říká, v divočině a už to hrajou i hráči, tak se začal jako rozšiřovat a řešit. A týká se výkonu té hry vlastně po aplikaci toho peče nebo prostě jednoduše po nastartování té kompletní edice. A ta první věc to se týká konzolí, protože na těch konzolích to nepřichází s úplně jako tím nejlepším, co bychom mohli očekávat od takových nějakých, nějakých vylepšení a řeší se to, jak ta hra funguje na PlayStationu 5C zejména a to, jak vlastně fungují nebo jak se od sebe liší ty jednotlivý obrazové módy nebo ty módy toho zobrazení. Takže klasicky kvalita výkon, ale vlastně paradoxně dochází k tomu, že ten režim výkonu, protože nemá ray tracing a ten se zdá být velkým problémem, dostanu se k tomu, tak ten režim výkonu má paradoxně rozlišení než režim kvality, což je takový trochu zvláštní a tím pádem vlastně ten režim výkonu vypadá na některých místech vlastně líp nebo hezčeji než režim kvality, takže je to takový trochu naruby. Aby byl úplně konkrétní, tak samozřejmě režim výkonu vám dá 60 fps a jak napsali právě na VCC v techu, taky velmi dynamické 4 rozlišení, takže ty hodnoty lítají nahoru a dolů, ale v průměru to drží rozlišení kolem 15 40 fps, eh, pardon, 1540 40 nebo 15-50p, takže je to trochu na 1440, ale samozřejmě to není 4K. Každopádně na PS5 se to neumí úplně vždycky podržet těch 60fps, trošička ta hodnota klesá v některých exponovaných místech nějakým 2-55fps, 50, kam, ale to pro ně není takový problém. Co se týče té tý kvality, tak samozřejmě kvalita přináší ten ray tracing a ten velice ovlivňuje to rozlišení, ale i ty fps, logicky, takže režim kvality běží ve 30fps a vidět to je hodně, říkají ti, kdo to Zkoušeli. A co se týče toho rozlišení, tak ačkoliv papírově bychom se měli vlastně pohybovat v dynamickém rozlišení 1440p, nikoli v 4K, tak reálně v průměru podle VCCF tech to je nějak kolem 1188p, takže téměř 1080p mm. by se dalo říct. Čili víc času strávíte, nebo v průměru ten čas strávíte s rozlišení, který je prostě nižší, než to, jaký je uváděný jako ten strop, což je logický, ale pak už to klesá k té vlastně jako full HD hranici a proto se tomu ty jednotlivé média věnovali. Jinak různý porovnávací videa vlastně prezentují skutečnost, že sice ray tracing tady v nějaký míře je a neovlivňuje úplně všechno. Na PC ten ray tracing je širší ve smyslu té nabídky. Na, na konzolích to jsou to je jenom zpracování světla a odlesků, nikoli třeba stínů. Tak vlastně některý z těch scén, když to, když to posuzujete vedle sebe, režim výkonu režim kvality, tak i v režimu toho výkonu, to znamená vlastně s tím vyšším rozlišením a vyššíma FPS-kama, některé scény působí pro oko hráči, Che Trochu přirozeněji než třeba realisticky zpracovaný ve smyslu světla scény, kde už zasahuje ten raytracing. Takže je to fakt strašně zvláštní a logicky se teďka mezi hráčem a mele, jak se jim to líbí nebo jak se jim to nelíbí. Jinak pak ještě na konzolích, co se týče, tak já jsem si všiml jednoho takového, jedné takové citace, stojí za tím PR manažer Rade pardon, a ten odpovídal na dotaz jedné z těch redakcí, proč vlastně přidávali do téhle kompletní edice, do toho Next Gen vylepšení nějaký od uživatelů a naráželi tam právě v té otázce na ten 4K patch, pardon, na ten 4K texture pack, to znamená nějaký vylepšení textury, když to vlastně jako vývojáři mohli udělat sami za sebe, nespoléhat na práci nějakých fanoušků, protože nepochybně oni mají přístup k těm zdrojovým materiálům a asi, když ta hra vznikala, tak se prostě ty textury zmenšovaly nebo nějakým způsobem optimalizovaly, takže oni můžou potenciálně vytvořit ten nejlepší možný 4K texture pack. Ale na to Grabovský odpověděl, že ti autoři a speciálně teda tý, kterou vybrali pro, pro tenhle ten update, tak prostě odvedli skvělou práci a když ji někdo odvede, tak už nemá smysl jí jako dělat po druhý. To samozřejmě uh, může vyznít i trochu nelichotivě pro výváře CD projektu, někde může osočit z toho, že jsou trošku líní v tom přístupu, ale vlastně jako já celkem chápu, uh, že prostě chtěli využít tyhle uh, věci, když už je to prověřený, už tak nějakou dobu je, hráčům se to na PC líbilo, tak proč to na tu konzoli nedat. Jirka, každopádně jsme se o to tom bavili, nechci ti brát úplně uh, slova z úst, tak říkal, že si taky pojí nějaký věci, typu jakože v těch které nejsou oficiální, Vůbec nějaký nějaké věci, které tam třeba nesmí být, jo? ve smyslu nějakých, uh, nějakých uh, právních věcí nebo nějakých copyrightů a tak dále, že snad nevypluje nic takového na povrch. No ale já se přesunu k té pc verzi, protože ta se zatím zdá být jako velký problém pro hráče. Samozřejmě Zaklínač 3 to je hra z roku 2015, ačkoliv prostě se si v mohli aplikovat nějaké modifikace, zlepšit si vlastně tu podobu té hry, vyšla i ta enhanced verze a tak dál, tak prostě pořád na nových počítačích tato hra běžela velmi dobře. Mohli jste si nastavit vysoké vysoký rozlišení, vysoké grafické detaily a prostě měli jste pořád ty fps -ka i nad 60, nad 100. Prostě ta hra už je starší, takže to kompy zvládali v pohodě. Ale teď, v momentě, kdy vyšla tahle kompletní edice a vlastně se vám updateovala ať už ji máte na Steamu, na Gogu nebo nějakým jiným launcheru, tak hráči říkají, že prostě ta hra i když nepoužiješ to nový ultra plus nastavení grafiky, běží pomalej, že ten výkon je prostě horší, protože v té hře se změnily ty věci, jako jsou ty textury třeba například a to nejde úplně potlačit, takže prostě ty FPS klesají dolů a hráčům se to zákonitě vlastně vůbec nelíbí. Říkají, že to jako není správný a navíc třeba věci, které tam přibyly nově, jako podpora DLSS 3 nebo AMD FSR 2.0, takže údajně, já jsem to ještě netestoval, vlastně nic nedělají. Že třeba ve stejné scéně s Geraltem na stejném místě, jenom člověk, prostě, který o tom psal na Redditu, přepínal ty DLSS módy a furt měl 61 FPS. Někdo mu říkal, hele, jako vypnul si z omezovač na FPS, protože tam, tam jako je ten limiter. Tak mu říká, ano, samozřejmě, ale prostě i v jiných scénách, kde chodil, tak to nebylo vůbec znát, mm -hmm. což je samozřejmě trochu blbý. Obecně se mluví o té PC verzi Next Genový, že je prostě blbě optimalizovaná a že to někdo úplně nezvládá. Férově, ale dodávám, že třeba na Steamu, nevím, jak je to v jiných tak na Steamu, když si dáte v knihovně v pravým prostě nastavení té vaší hry, tak v té záložce nějaký ty preview verze nebo beta nebo ty jiný buildy, tak máte prostě možnost si to jako vrátit zpátky a zase si bude instalovat vlastně tuhle tu kompletní edici a mít tam tu původní, kterou jste měli. Takže bez toho next gen patche. Čili uh, to je samozřejmě něco, co můžete udělat, ale zase přijdete po nějaký další vylepšení, jako jsou ty kamery a tak dál. My se tomu budeme věnovat dneska ve streamu určitě, takže já už to ukončím a už to ukončím jenom tematicky, stále ještě u zaklínače, ale mimo Next Gen Patch, protože 25. prosince na Netflixu bude dostupný konečně seriál Blood Origin, krevní, ne, jak to začíná, krevní. Ne, Pouto. No, vidíš, já si to česky nepamatuju a nepoznamenal jsem si to. Tak já to zkusím zatím. Díky. Najít. To je seriál, který samozřejmě vypráví ten příběh, který se stal před událostmi toho, který znáte z té hlavní ságy o Geraltovi. Prostě tisíc let, události, které vedly k konjunkci sfér. Už jsme o tom seriálu psali, ale. Uh, recenzenti, kteří už ten seriál mohli vidět a už teď ho můžou hodnotit, tak tomu docela nakládají, když to řeknu takhle jako od podlahy. Momentálně to na Metacriticu má 54 hodnocení. Uh, je tam sice jedna recenze, která je opravdu jako vysoko, má asi 8 z 10 nebo 80 dává Blood Origin, tak ty ostatní jdou jako hodně nízko a vlastně si stěžují na to, že to je třeba málo akční, což mi by osobně asi tolik nevadilo, ale v tom flow toho seriálu to prostě vadí, že vlastně ty události, které se v tom seriálu dějou, tak nejsou v těch knihách od Sapkovského příliš jako uh, exaktně popsaný, takže hmm. si tam museli spoustu věcí vymyslet a proj to jako moc nefunguje. A navíc že to zůstává takový hodně jako abstraktní ten seriál jo, v některých těch uh, věcech. Takže vlastně ani fanoušek nedostane nějaký odpovědi, který by třeba mohl uh, od teď začít považovat jako nějaký kánon. Obecně to působí prej uspěchaně a třeba mezi těma hercema uh, nefunguje dobře ta chemie, že prostě se jako nedoplňují a že to prostě nevypadá jako dobrý seriál. Uh, jasně, někdo může říct, to jsem věděl z ukázek, ale uh, samozřejmě počkat na to hodnocení bylo bylo žádoucí, tak uvidíme. Já jsem to určitě během Vánoc chci podívat. Ten český potitul zní pokrevní pouto. Pokrevní pouto, ne krevní pouto. Jasně. <laughs> krevní banka. <laughs> tak. Pojďme na další novinku. Ta bohužel nebude dvakrát příjemná, ale i takový zprávy tu a tam jsme nucený vám tlumočit. Jako každý rok, agregátor recenzí Metacritic sestavoval takový ten nelichotivý žebříček deseti nejhorších her končícího roku, deseti nejhorších her roku 2022, jak to pozor samotný Metacritic nazývá, ačkoliv podle mě by bylo lepší říct nejhůře hodnocených her, deset nejhůře hodnocených her. A musí tady, kromě týdle, zaznít ještě několik dalších poznámek, než se do toho samotného seznamu pustíme. Ten žebříček čítá nejhůř průměrně hodnocených hry ze všech platform ke 12. prosinci. To je důležitý, Protože je to za rok 2022, ale ten ještě neskončila Pořád nějaký hry vychází a vychází nějaký recenze. Pozdější recenze a tituly vydané po tomto datu už ale ten seznam vůbec nijak nereflektuje a zřejmě to nemáme ta kritik ani v plánu. Koukal jsem v minulých letech, ono to bylo takový pohyblivý, kdy se ten žebříček objevil někdy trochu později, ale většinou to bylo do konce toho daného kalendářního roku. Vyřazeny jsou z, z, z toho seznamu všechny tituly, které mají méně než sedm recenzí od kritiků v databázi. To je taky velice důležité, když je ta hra. Málo vidět, málo se o ní píše, tak potenciálně může mít mnohem nižší průměrný hodnocení, ale ten vzorek nepokládají pravděpodobně autoři tohohle toho žebříčku za dostatečně vypovídající, dostatečně mm -hmm. reprezentativní. No a pokud by se jeden titul, alespoň teoreticky, dostal do toho žebříčku víckrát pro různé platformy, jedná se o multiplatformní hru, vyšla na celý řadě systémů a na všech si potenciálně vedla špatně, tak započítán, je ten daný titul vždycky jenom jednou s tou nejnižší průměrnou známkou, Jasne. tedy jinak Počítá se ta nejhůř hodnocená verze, ta potenciální nejslabší, která se nejméně povedla, nebo ve výsledku měla prostě to nejnižší průměrný skóre od recenzentů. No a já si k tomu dovolím na rámec oficiální předmluvy od metakritiku, kterou jsem vám tlumočil, ještě nějakou osobní poznámku, jako v minulých letech, kdy jsme tady tuhle zprávu tlumočili. V první řadě je nutný zdůraznit, že ty skutečně špatné hry tady ve skutečnosti nenajdete. Ty opravdu špatné hry v tomhle žebříčku ani nejsou a nemůžou být, protože takový se ty se vůbec nedočkají od těch nejznámějších prestižních médií a nebo ne právě v tom dostatečném množství, aby mohli se do toho výběru vůbec kvalifikovat? Obvykle neprojdou už nějakým redakčním sítem, samotné redakce ty nejhorší hry prostě vyřazují, pokud to není nějaká kombinace, která je zajímavá pro redakce herních magazínů, typu známá značka, potenciálně významný titul, sledovaný titul, ale z druhé strany třeba katastrofický hodnocení, pak ano, pak se o takové hře obvykle dovíme i na stránkách těch největších magazínů. No a pak by tady mělo zaznít ještě jedna věc, a sice, že ten matematický průměr, který vlastně je tím důležitým při sestavání toho žebříčku, taky nemůže a ani se nesnaží nijak zohlednit nějaký další skutečnosti, které pochopitelně dokážou postihnout ty individuální recenze, ale ty už do tohohle neproumlouvají. Ty jednotlivé verdikty to mohly zohlednit, třeba skutečnost, kolik ta hra stojí, jestli na ní dělal jeden člověk nebo z toho studio, hmm. ale třeba i věci typu. Single mohl být OK, multiplayer úplně rozbitej. Nebo ta hra vyšla třeba jen v katastrofálním stavu, později se zlepšila, ale už se nemusela dočkat nějakých oprav verdiktů. To všichni známe, já vím, že většinu z vás to asi nezaskočí, to, o čem tady mluvím, ale myslím si, že by to mělo zaznít ještě předtím, než budeme ty hry jmenovat, protože to může na naší straně určitě jako vzbudit určitou jako schovývavost pro ty tituly, o kterých budeme povídat. Jasně. A ono na to ještě jako dojde řada. Tím důvodem, proč o tom taky mluvím, je, že ty výsledné průměrné známky který vlastně kvalifikovali ty hry do toho žebříčku, navíc nejsou vysloveně katastrofický. Nepochybně se najdou horší hry, které vyšly v roce 2022. A jak jsem tedy už naznačil, nás se určitý průřez tím nejznámějším hmm. z mainstreamu. Dobrým důkazem této skutečnosti je už to, že ty hry ve výsledku mají většinou spíš průměrné známky, přestože Jasně. jsou označeny za to nejhorší z roku 2022 podle metakritiku. Teď už to ale nebudu okecávat, opustím se to do toho. Přečtu to od desátého do prvního místa, tedy od té ne až tak špatné hry, až po tu úplně nejhorší, co se těch výsledných známek a jejich průměrů na metakritiku týče. Na desátém místě se ocitl Remaster Blade Runner Enhanced Edition ve verzi pro Switch s průměrnou známkou z recenzí 52%. Psali jsme o ní, ne sice o té switchové verzi, my jsme hodnotili PlayStationovou, ale. Ale prostě ani ta nebyla úplně jasný. Víme, jak na tom ta hra byla. Devátý místo to patří mnohem méně známý hře, než je taková slavná legendární adventura. Kamivaze Way of the Thief verze. Pro PlayStation 4 průměrný skóre 52% schodný. Potom Waylanders pro PC 51%. Pořád se pohybujeme okolo toho průměru v rámci Jasně těch no. průměrů upozorňuji. Potom na sedmém místě bohužel máme český zastoupení Last Oricru ve verzi pro Xbox Series s průměrnou známkou 50%. Na šestém místě se umístil Zoro s podtitulem The Chronicles ve verzi pro PlayStation 5 s průměrným skóre 49%. Jedná se o hru určenou spíše dětem. podotýkám, Pokud jste si ji nevšimli. Na pátém místě. Lego Brawls ve verzi pro PlayStation 5 s průměrnou známkou 46%, na čtvrtém místě Xel či Zel, chcete-li, ve verzi pro Switch s průměrnou známkou 43%, no a pak ty pomyslný, nelichotivý stupně vítězů. Na třetím místě určitě dobře vám známý propadák od studia Platinum Games Babylon's Fall, vydavatel Square Enix ve verzi pro PlayStation 5 s průměrnou známkou 41%, na druhém místě Crossfire X ve verzi pro Xbox Series X, protože to byl ten konzolový port, uh, Průměrným skóre 38%. Připomínám, že multiplayer dělal SmileGate, to je jeho korejský studio, který je Jasně. autorem této značky, CrossFire jako takového, zatímco příběhový single vznikal ve finském studiu Remedy po několik let. No a konečně ten absolutně nejhorší titul, nebo spíš titul s absolutně nejhoršíma výsledkama v recenzích, to je Postle 4 No Regrets ve verzi pro PC. Hmm. Jak už tady zaznělo, bohužel máme tam český zastoupení od studia Gold Knights, není to ostatně poprvé. Musím ať nerad připomenout, že se výváři už v minulosti ocitli, myslím tím čeští výváři, po boku těch nejhůř hodnocených titulů. V roce 2020 se do toho stejného žebříčku metakritiku dostala hra Street Power Soccer, respektive Street Power Football od brněnského studia Gamayun Games. Hmm. Pojďme dál, pojďme ke hře Armored Core 6 nebo Six Fires of Rubicon, hru, kterou jsme už tady probírali po Game Awards, protože nás nepochybně zaujala. Je to novej chystaný projekt od vývářů z From Software, samozřejmě šestý díl slavné série, na kterou ale možná už tolik hráčů nepamatuje, těch aktuálních nových, který hltají tu produkci From Software, která je nedílně spojená s roguelike žánrem. No a proto určitě jedním z poslání vývářů z From Software bude vysvětlit, co je vlastně Armored Core zač a co od něj můžou ti noví, zejména fanoušci nebo uh, mladší hráči očekávat. Tedy, že to nebude Elden Ring, že to nebude Dark Souls ani Demon Souls s robotama, ale že to prostě bude uh, sice akční, nikoliv Souls-like záležitost. Uh, v rozhovoru pro IGN o tom mluvil tak Kamiyazaki, co by. Takový zvláštní, co by jako začínající game director této hry, ne začínající ve smyslu toho, že by to byl jeho nějaký první projekt, samozřejmě Miyazaki je velmi zkušeným a protřelým designérem, ale začínající z toho důvodu, že on v momentě, kdy nastavil ten koncept té hry společně ještě s dalšími, tak vlastně předal to žezlo toho game directora Masaru Yamamurovi a to je další člověk, který byl taky spovídaný v rámci tohohle rozhovoru a on bude ten kdo tu hru uh, vlastně dotáhne uh, s tím týmem from software takže uh, je to taková jako zvláštní věc ale Masaru Yamamura je taky dlouholetý veterán možná to jeho jméno není tak uh, známý jako u Miyazakiho samozřejmě ale Yamamura byl například vedoucím designérem Sekira uh, což je taky velice úspěšný uh, titul od from software a logicky se podílel na vývoji i těch dalších her který teďka byste dokázali menovat uh, o půlnoci kdyby vás někdo zbudil pokud samozřejmě tyhle ty hry hrajete Bloodborne Dark Souls uh, Demon Souls uh, nicméně o toho žánru roguelike se v Armored Core přesouváme pouze v úvozovkách k nějaký akci. Miyazaki My, a Yamamura nepochybují o tom, že se podaří všechny ty zkušenosti, které nabrali v těch uplynulých letech, zúročit a připravit hráčům ten zážitek, na který nezapomenou, jak oni říkají. Pak dodávají, že hlavním smyslem Armored Core 6 je vrátit se ke kořenům, vzít to nejlepší, co tvoří tuhle sérii, tak speciální. Chtějí vyzdvihnout aspekt stavby a úpravy vašeho mecha, to je velice důležitý pro Armored Core, a poskytnout nad ním vysokou míru kontroly, protože v Armored Core ty mechové jsou takový jako hbytý, relativně, takový jako organický docela. Takže to by mělo samozřejmě tu šestku zdobit taky. Pak Yamamura přiznal, bez toho na to, že se tady bavíme o tom, že to není souslaví záležitost, že si přece jenom půjčuje nějaké věci ze Sekira, na kterým on sám pracoval. Ale zase vysvětluje, jak to myslí, týkají se zejména soubojů nebo boje, mluví o určitých myšlenkách nebo filozofii za tím soubojovým systémem. A on říká, že vlastně hráči se mají připravit na jako velice agresivní souboj a rychlý přístup vlastně k těm nějakým útočným výpadům a podobně. A že vlastně útok je tou nejlepší zbraní v případě Armored Core, a že máte mít pocit, že když jako neustále útočíte a vyvíjíte tlak na toho protivníka, jako to bylo v tom Sekiru, tak si vlastně jako otevíráte možnost mu zasadit třeba nějakou zdrcující ránu. Jo, v tom sekiru se to vždycky zobrazilo, že když jste načetli, načet, nebo rozbili, rozbili ten jeho blok, tak pak jste mohli zasadit tu ránu, když se rozsvítilo to červený setýlko. Takže něco podobného by tady taky mělo být, ale zase říkám, není to uh, souslaj -like záležitost. Uh, síla útoku může rozbít postoj nepřítele a způsobit obrovské poškození, neboli kritický úder. Tak to říká sám Yamamura samozřejmě v překladu. Uh, Armor Core 6 uh, taky mělo hodně, nebo bude, uh, spolíhat na protiútok, to, to je podobný, v tom, v tom sekiru to bylo stejně. Uh, takže to je taky další nějaký risk, který by se vám mohl líbit, pokud jste měli rádi Sekiro a samozřejmě pak jenom Mamura dodává, že Armored Core není jenom o souboj na blízko, že to je jeden z mnoha aspektů toho soubojového systému a samozřejmě počítají i s propracovaným soubojem na dálku za pomocí těch palných zbraní, které ty mechové mají namontované na těch, na těch pažích případně na tom, na tom těle. Hráči by taky měli podle uh, Miyazakiho dostat volnost v tom odkud a jak přistoupí k nepříteli, což zase pokud to vezmete tak trošku jako uh, nebo z nějakého nadhledu tak je zase něco, co si počujou lidi z From Software z Elden Ringu, protože Elden Ring byl v úvozovkách snažší, pokud to takhle můžu říct, v tom, že vlastně vás jako nenutil jít nějakým mega koridorem a vlastně jako dovolil vám přijít si k tomu nepříteli z nějaký jiný strany nebo najít nějakou jinou cestu, která by třeba i potenciálně vedla kolem nich a tak dále. Tím neříkám, že to Dark Souls neměl nebo Bloodborne nebo něco takového, ale to bylo takové jako hlavní list, hodně se o tom mluvilo a sám já to ostatně pak potvrdil, že to jsou i ty věci, které právě mají z Elden Ringu. Ale z druhé strany se říká, nečekejte Open World. To Armored Core nenabídne, bude to prostě tradičnější záležitost, struktura misí, kterými se budete prostě probíjet, takže zase je to něco, co bude odlišovat ty hry. Těšit se taky můžete na multiplayer nebo multiplayerovou nějakou složku, ale zase ne v tom smyslu, že by prostupovalo do té singleplayerové části pomocí invazí nebo nějakých kooperací, jako nabídnul třeba Elden Ring, ale že tam spíš budou nějaký vlastní multiplayerové módy, které budou oddělený od toho singlu, jako to bývávalo před lety, když nikdo do nic nepotřeboval s nikým spojovat. Uh, no a to je v zásadě všechno. V závěru se pak toho dlouhého rozhovoru celkem, určitě tam jsou i nějaký další detaily, tak se shodli uh, Miyazaki s Yamamurou, že Armored Core nebude veselá hra, že to bude která bude náležitě temná během probíhající apokalypsy doslova. Já jsem tady ten, uh, tu premisu toho příběhu tady říkal po Game Awards, jde prostě o to, že se na nějaký planetě, na tom Rubikonu tuším, našla nějaká substance, kterou lidi chtějí využít pro nějakou svoji energii, pak o to svedli válku, pak se to objevilo znova, teď se tam vracej a vy vlastně jako jste součástí nějaký velký korporace, která se to snaží prostě vytěžit nebo, nebo to získat, ale jak jste viděli z těch obrázků a nebo z toho teaser traileru, tak všechno je takový jako temný, nemoc jako pěkný, ne, ne, moc utěšený a v takovém duchu ta hra prostě bude. Sám Jazaki říká, je to proto, protože takovýhle hry my děláme. Oni to jinak neumějí. A je to pravda, oni to jinak neumějí, všechny ty hry jsou taky ponurý, smutný a temný, takže Armored Core tohle určitě doručí taky. Skoro na den přesně před 21 lety, konkrétně 13. prosince 2001, vyšel v Japonsku první díl hororové série Fatal Frame či Zero či Project Zero, chcete-li. Do Spojených států se pak ten první díl dostal v březnu 2002, no a konečně do Evropy, potom na posledním místě až na konci srpna. To ale nic nemění, že to samotný výročí připadá právě na včerejšek, kdy jsme si ho připomínali na webu článkem a pochopitelně musíme to zmínit i tady v novinkách v rámci souhrnu. Vzhledem k tomu, že na cestě Remaster Fate of Frame Mask of the Lunar Eclipse z roku 2008 původně pro Víčko, tak si přichystali právě jeho vývojáři speciální video, ve kterém si tohleto výročí připomínají. Autoři v první řadě poděkovali fanouškům doma v Japonsku, ale i ve světě, že byli ochotní tenhle ten i podle nich výrazný horor přijmout a vzít ho za svůj. Připomněli taky, že my tady na západě si můžeme ten aktuální, znovu aktuální remaster Mask of the Lunar Eclipse užít vůbec oficiálně poprvé, protože ten originál províčko nikdy neopustil zemi vycházejícího slunce, navzdory tomu, že se svýho času dočkal pochvalných recenzí a taky skutečnosti, že mimo jiné za stály i renomovaní výváři z oblíbeného studia Graso pro Manufacture. Jejich tituly se jinak na západě těší poměrně velký oblibě a běžně se na západ dostávali. Otec samotný série, ten jeden z těch hlavních tvůrců Fatal Frameu, Makoto Shibata, prozradil, že tato hororová sága vznikla s cílem vytvořit tu údajně vůbec nejstrašidelnější hru jakou bylo možný v roce 2001 udělat. Chtěl se taky od počátku opakovaně inspirovat japonskýma tradicemi a folklorem a zdůrazňuje, že autoři s každým dílem zcela záměrně měnili témata hry, aby navídli různý druhy strašení, ale i unikátní postavy a příběhy. A to je pravda, my jsme si to tady připomínali u toho předchozího remástru, když dorazil na ty další, na ty další systémy Maiden of Black že třeba tam se to všechno točí okolo té vody a že ta voda není jenom v podtitulu, ale ta voda představuje i nebezpečí, ta voda je v příběhu, ta voda která hratelnost a samotné ovládání a tak dál a tak dál. Proto se Shibata domnívá, že i dneska každý ten díl má svoji hodnotu, která nezastárne, takovou tu svoji podstatu, pro kterou je originální, svébytný a typický. Na Mask of the Lunar Eclipse říká, že obzvlášť hrdej vytvořil tak prej atmosféru místa, kde, a to tak jenom jako krypticky naznačí, sám kdysi zažil něco misteriozního a děsivého, i když to nerozvádí, no a díky těm fiktivním postavám mohl nejen on tyhle ty události ve hře prožít znovu, ale mohli jsme je prožít nikoli znovu, ale i my, možná ne přímo ty události, ale ten pocit, to napětí, ten strach, který on asi sám okusil. To skutečné místo taky prozrazuje, dneska už neexistuje, ale je možný ho právě navštívit ve hře a on věří, že tenhle ten výlet si ožijou nejen ti, kteří to navíčku, ten originál hráli kdysi, když vyšel, ale taky nováčci, který opět asi autoři doufají, že osloví s tím remástrem a trošku rozšíří tu hráčskou základnu a k tomu se ještě dostaneme, to bude důležité. Tým, ale taky současně naznačil, že ta značka Fatal Frame má budoucnost a nakonec by nemuselo zůstat jenom u remástru a vylepšených verzí starších her. Pochopitelně my k tomu ale musíme dodat, že zelenou pro případný pokračování může pomoci vystavit i ten úspěch těch vylepšených verzí. Tak uvidíme, jak se jim bude dařit. No a tím se plynule dostáváme k té hráčské základně, k tomu potenciálu a vlastně k oblibě téhle mm -hmm. značce jako takový, která nepochybně patří mezi ty nejznámější, ale nemusela vždycky patřit mezi ty nejúspěšnější komerčně, finančně, a i tady můžeme hledat ty důvody, proč se společnost kojí Tecmo, která ji vlastní, spojila před lety s Nintendem a proč Nintendo dělalo ty exkluzivní hry a proč vlastně potřebovalo kojí Tecmo pomoc jako producenta v podobě Nintendo. Mask of the Lunar Eclipse v té původní verzi totiž prodal jenom něco okolo 75 tisíc kopií. Mohli byste namítnout, že dílem to bylo i tím, že šlo o, to omezené vydání v Japonsku. Nicméně i přes těch relativně nízkých 75 tisíc prodaných kopií se ve své době stal Dílem celý této série, no. protože prodeje těch jednotlivých her nikdy nebyly příliš vysoký. A co by vás mohlo překvapit, celá sága měla v roce 2014, to je datum, ke kterému máme nejčerstvější údaje, bohužel teda 8 let starý, tak celá ta sága k tomu roku 2014 měla na kontě jenom něco přes milion prodaných kopií. Jenom něco přes milion. To je což je strašně no, ale... nízký číslo ve srovnání s tím, jak slavná ta značka jasně. je. Jasně, není tak slavná ani tak úspěšná jako Resident Evil nebo Silent Hill, ale často ji zmiňujeme po boku těchhle, mm. těch slavných hororů a sérií. Fatal Frame se taky jako jiný slavný značky, kromě několika her pokračování, dočkal taky knižní a komiksový adaptace, anebo už v roce 2014 vlastního filmu, ten vznikl v Japonsku, ale teďka se chystá nový snímek, který připravuje francouzský režisér Christoph Gans, mimo jiné režisér první filmové adaptace Silent Hillu, který teďka chystá taky další díl Silent Hillu. Závěrem jenom doplním, že Fatal Frame, Mask of the Lunar Eclipse, míří na PC, PS4, PS5, Xbox One, Xbox Series i Switch, kompletní portfolio, vyjde už 9. března, ale autoři se bohužel při této příležitosti nepodělili o nový trailer, jenom o video, ve kterém povídají o jako vzkaz, který vyslali, ze kterého já jsem tady citoval. Nicméně, pokud se chcete podívat, jak ta hra vypadá, tak můžete mrknout na poslední upoutávku, která vyšla na konci října. Teďka se přeneseme ke Spider-Manovi. Loni v září výváři z Insomnia Games oznámili, že vzniká Spider-Man 2, pokračování tedy Spider-Man z roku 2018, ale to z říjnu, po víc než roce, tak potvrzovali, byť to bylo takový vlastně polooficiální v odpovědi na dotaz jednoho z fanoušků na Twitteru, že skutečně se nic nemění na plánu, že Spider-Man 2 vyjde v příštím roce. Za tu dobu, co byl Spider-Man 2 oficiálně oznámen, až do posud, tak jsme dostali jeden jediný trailer, a jinak vlastně nic moc, žádný nějaký velký informace. Uh, spekulovalo se, že by se ta hra mohla objevit na Tokyo, Ge ne Tokyo Game Show, ale na The Game Awards samozřejmě, uh, k čemuž nedošlo. Uh, nicméně třeba Tom Henderson neustále opakuje při nějakých příležitostech, že se už blíží mílovými kroky uh, nějaký plnohodnotný představení té hry, nějaký nový trailer, možná i gameplay záběry a taky uh, konkrétní datum toho vydání. Spekulovalo se o 14. prosinci od dnešku, na dnešek to skutečně nevypadá, tak uvidíme, jak je to daleko nebo kdy se toho potenciálně dočkáme. Ale na ty spekulace navázal takový zajímavý únik, který jde ještě pořád tak trošku ruku v ruce i s tím, že se na PS Store nakrátko objevila ta stránka se Spider-Manem 2 a pak zase rychle zmizela s tou možností dát si to do seznamu přání. Protože na oficiálních a vlastních stránkách Jamie Mayer, což je scenáristka právě Spider-Man 2 v Insomnia Games, se objevila právě ta část, na čem ona teďka pracuje, v tom nějakým jeho, jejím životopise nebo v tom jako bio, v tom, v tom popisku. A u toho Spider-Man 2, byť to není informace nová, že by ona na tom pracovala, tak v závorce bylo napsáno, že tato hra vyjde na podzim 2023. No a hráči si toho samozřejmě všimli, zejména teda ti, kdo se starají právě o různý takové jako novinky ze světa Spider-Mana. Hned se to začalo šířit, takže máme k dispozici právě třeba screenshot toho, kdy tam ještě bylo napsaný, ale ta změna na tom webu, tý scenáristky proběhla v podstatě obratem a z vychází na podzim 2023 bylo, nebo je v tuhle chvíli teď už jenom 2023, prostě bez toho určení, kdyby to mělo dorazit. Já myslím, že to není nic opulentního, ale fanoušci se jako chytají uh, všeho možného a právě to, jak rychle to bylo změněné, tak uh, jim zase jako vlévá naději dožil, že na tom asi něco je, že asi jako opravdu to dorazí někdy na podzim, ale na druhou stranu očekával někdo, že to dorazí, já nevím, třeba v květnu, já myslím, že asi úplně ne, že ta jako podzimní no, sezoná... skoro to zní jako, že to je ten nejzaší možný termín že na podzim to může taky znamenat v listopadu a to znamená skoro že konec za rok. Roku. No a to znamená, jasně. že to dorazí přesně do konce roku do, do konce 2023, roku. Přesně. což je v souladu se vším, co padlo i oficiálně. Zatím, zatím přesně tak. No a uh, aby to nebylo jenom u tohohle, tak uh, ještě se teďka mohli fanoušci Spidermana obecně, nejenom toho herního, ale herního taky uh, rozněžnit uh, tím, že vyšel nový trailer nebo první trailer vlastně na pokračování animovaného filmu uh, Spider-Man uh, uh, Into the Spider-Verse, to byl ten první díl, ten nový se jmenuje Across the Spider- -Man. Universe, takže taková ta pěkná, vlastně neúplně plynulá, něco jako stop motion animace a vlastně hezká grafika, pořád to, pořád to bude pokračovat v tomhle duchu. Trailer je moc pěkný, má dvě a půl minuty, takže je celkem jako výživný. A pokud se vám ta jednička s Milesem Moralesem líbila, dvojka se vám bude líbit nepochybně taky, nebo aspoň tak to působí. Každopádně jmenuje se to Across the Spider-Verse, tedy napříč Spider-Verse, a je jasný, že podobně jako v Doktorovi Strangeovi nebo v nějakých jiných filmech či komiksech od Marvelu, tak vlastně dochází k tomu, jako prolínání těch vesmírů a v momentě, kdy tam právě v jedné scéně ta kamera tak jako jezdí tím vesmírem, kde jsou na některých místech vidět různý Spidermanové, tak tam vlastně procházejí Spiderman a Miles Morales v oba v oblecích, které jsou ale ve stejném designu, jako byly ve hře Spiderman Miles Morales, hmm. takže vlastně ve kterých byl, byl v úvozovkách Yuri Lovental a Naji Jeter, tvůrci tedy Spidermana, nebo protagonisti Spidermana Petra Parkera a Spidermana Milese Morales, takže to hráči jako viděli a říkal tak to je pěkný Pomrknutí, ale to nemá s oznámením dvojky nic moc společného, nebo ji ani nenaznačuje. Je to spíš jako easter egg, protože těch různých verzí hmm. Spider-Manů tam bylo samozřejmě víc, z různých filmů, z různých komiksů a tak dál, protože to zapadá do té matice toho filmu. Ale kdyby ale... ta verze od ICAN jako dostala třeba větší prostor, nezůstalo by tam takový to pomrknutí, bylo by to ale bylo by tam nějaký krátký cameo, nebo no tak... prostě takový nakouknutí do toho videoherního světa, Hele, což to samozřejmě bylo... díky blízkosti těch no. společností není vyloučený, tak to by bylo docela pěkné. poslední Spider-Man, myslím, filmový Spider-Man teďka ta nová, jako sága, tak se s tím hrála úplně jako fantasticky. Že jo? Takže jako kdyby došlo k nějakému takovému prolnutí, určitě by se fanoušci nezlobili. Tak pojďme na další novinku. Na úterý, to znamená na včerejšek, nepřipadalo jenom 21. výročí horový série Fatal Frame, ale v úterý taky dorazil na trh remaster Crisis Score Final Fantasy 7 Reunion, což je podtitul téhle nový aktualizovaný verze, která pochopitelně vychází z toho originálu, který původně debitoval na PSP už v roce 2007, minimálně v Japonsku. Hráče přitom zaujalo, že se ale v té nové verzi tý této hry objevují nějaký obrazy s vodoznakem americké fotobanky Getty Images, což by alespoň teoreticky mohlo znamenat, že někdo ten obrázek jen tak stáhl z této databáze v preview režimu hmm. a potenciálně za něj nemusel zaplatit. Neříkám, že nezaplatil, možná ta chyba vznikla někde jinde, že se i za ten obrázek zaplatilo, ale ten se. dočasně hmm. použitej už nebyl nahrazený tou finální verzí, protože ono to upřímně řečeno není vidět příliš dobře. Dokážu si představit, že tam mohlo dojít k nějakému přelínutí, ale současně, pokud bychom pracovali. S tou verzí, že to jako je záměr, nebo že si tam někdo ulehčil tu práci, tak nebylo by to taky poprvé v historii mm. vývoje videoher, jak si připomeneme, ještě na konci. Na tuto tu skutečnost upozornil magazín Kotaku a takovýhle obraz, pokud byste ho sami chtěli identifikovat a najít osobně ve hře, se nachází v kapitole 8 v sídle Shinra. Redaktor Kotaku si dal tu práci a vypátral originál. Originál toho obrázku v databázi Getty eh, autorem. Toho původního obrazu, protože se jedná o reprodukci plátna. To, co hmm. nachází se v databázi, hmm. Getty, je už reprodukce plátna, tak autorem toho plátna je anglický malíř John Crowter. A nutně je na tomto místě zmínit, že možná by někdo mohl argumentovat, hele, ale tak když je to obraz, a ten obraz pochází z roku 1881 a zachycuje londýnskou křižovatku Ludgate Circles. Tak co když tam už třeba vypršely ty autorský práva, možná ani na ně nelze uplatnit. Nicméně, zatímco na ten původní obraz a jakoby na nějaký jeho zachycení. Hmm. Ty autorské práva mohly vypršet, tak nevypršely práva na právě na tu reprodukci, na tu fotografii mm. toho obrazu. Byť by mohl teoreticky udělat i někdo jiný, ale tahle daná prostě pochází z té databáze, z té fotobandky Getty Images. Někdo z vývojářů jenom měl vzít tu fotografii, ten ten obrázek, oříznout ji, navíc dost jako nepěkně, a zasadit ji v té hře do nějakého rámu. Ten obraz se navíc obravuj, objevuje ve hře hned několikrát, minimálně třikrát, ve velice podobné scéně je tam prostě rozkopírovaný. Potom, potom domě po těch interiérech. Společnost Square Enix, která za tou hrou stojí, se zatím k otázkám na tohleto téma nijak nevyjádřila. Je nicméně pravděpodobně, že se tak velice brzo stane. Případně stalo možná v době, kdy vy už tento hmm. ten souhrn sledujete a že následně autoři tuhle chybu rychle napraví. A jak jsem říkal na začátku, nejde ale o první podobný případ. V roce 2019 se stejný společnosti Square Enix stalo, že v jedné cutscéně v Kingdom Hearts 3 zůstal vodoznak s nápisem Arnold. Ten pochází, ten vodoznak, z nástroje Maja, takže taky takový drobný hmm. prohřešek se nám tu objevil, nebo minimálně náznak nějakého jako no. pochybení. Nicméně bylo to tam jenom na pár sekund nebo možná zlomků sekundy, takže příliš si toho hráči nevšimli, dokud se o tom nepsalo. V roce 2016 se zase objevil v traileru na Uncharted 4 od Naughty Dog ukradený artwork ze hry Assassin's Creed 4 Black Flag od Ubisoftu. Na to si možná vzpomenete, to byla docela velká kauza, ale autoři z Naughty Dogu se k tomu postavili čelem, přiznali tu chybu, omluvili se za ní, tu oboutávku okamžitě, jakmile se o tom začalo psát, stáhli, obrázek pochopitelně nahradili a vydali novou verzi traileru. Příliš to nerozpitvávali, byla to poměrně upřímná omluva, ale řekli jenom, že byli tak nedočkaví tu upoutávku vydat, že si prostě dostatečně neprošli ty materiály a jinými slovy naznačili, že jim pod rukama utek nějaký placeholder. Já si ale myslím, že nechtěli potopit toho, kdo to udělal a možná si tam přece jenom někdo na no, ty dok, jako zjednodušil práci a nedo, ne, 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 jenom se jako nedovtíbil toho, že ten obrázek, který našel někde na internetu, že pochází schodou okolností z konkurenční hry, byli to mimochodem lidi z Ubisoftu, kteří pracovali na sérii Assassin's Creed, kteří si to všimli a sami na to upozornili. Na no úplně poslední podobný případ, to je velice známý sport fotografky Judy A.

možná má nějaký Juráček. kořeny, ale je to Juráček, která se přela s kapkomem, soudila s Capcomem hmm. ohledně textur v, v Survivor holu Resident Evil 4, letitým v té původní verze, paradoxně na to neoprávněné použití jejich fotografií e, vlastně upozornila, nebo to vyšlo na jevo až po velkým úniku dat z Capcomu, takže Capcom se stalo obětí úniku dat, ale v důsledku toho úniku dat, ona byla upozorněná, nebo si všimla toho, že tato stará hra Resident Evil 4 využívala fotografie z nějakého jejího CD Hmm. Nejrůznějších povrchů a taky nedostala za to zaplaceno. Od července letošního roku se mluví o tom, že by do Tesly, a teď se bavím o vozech značky Tesla, mohl přijít s tým, respektive, že by oficiálně nativně byla dostupná ta aplikace, vy jste si mohli stáhnout a hrát nějaký hry. No a teď je to konečně tady, takže po několika měsících, kdy na to, než na začátku upozornila sám Elon Musk, a pak oficiálně Tesla jako společnost, tak vychází vánoční update, holiday update toho firmware, který pohání auta značky Tesla, a pokud třeba mezi váma jsou majitelé Tesly, ale konkrétně má to Háček modelů SAX z letošního roku. A. Takže 2022. Ne, my my máme Teslu. nebojte se, recenze z Tesly nebudou. Nebo ne, nebo, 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 nebojte se, možná naopak jako zaplačte, zaplačte, nebudou recenze z Tesly. Nebudou recenze z Tesly. Tak pokud máte náhodou model S nebo X z letošního roku, tak si ten update můžete stáhnout a můžete skutečně hrát hry na Steamu. A teďka si řeknete, jaký auto, jako jaký hry, teď jako po minutu skutečnost jako kdo by chtěl jako, hrát ty hry, i když dostaneme se k něčemu, co použitelný určitě je. Někdo, kdo je bohatý, ale zrovna manželka vyhodila z doma. Třeba, nebo ale budu takové jako, hry. Mít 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 jako civilnější okay. Tak uh, samozřejmě si můžete jako klás otázku, a jaký hry tam budou. Když dosud tam byly nějaký autička, prdící věci a tak dále, prostě jako nic moc opulentního, spíš takové jako arkádovky, tak uh, fakt je ten, že Tesla Model IS, uh, S, nebo X je docela zajímavá herní konzole, pravda, za asi 80 tisíc dolarů, pokud to vezmu tak nějak jako obecně, ale konzole, konzole, která se může postavit na roveň PlayStation 5 třeba například, hmm pokud budeme brát čistě jenom takový ten herní grafický výkon převedený pro někoho na takovou imaginární hodnotu teraflopů, ale pokud bychom nakládali právě s tímhle číslem, tak Tesla Arcade, což je ten jako zábavní modul v autech značky Tesla, tak v těch nových modelech SAX má výkon 10 teraflopů a konzole PlayStation 5, na ty teraflopy, má asi 10,6. Takže jako v tomhle ohledu, ten potenciál je celkem velký. Lidi z Tesly, nebo oficiálně společnost Tesla, to potrhuje skutečností, že trailer, který vydává k tomu, aby poukázal na to, že tam ten Steam přichází, tak tvoří záběry ze cyberpunku. Uh -huh. Takže tam vlastně jako někdo sedí a hraje Cyberpunk. Samozřejmě to video jako takový může být montáž, prostě ten záběr na ten display vepředu, uh, to tam prostě může být dosazený, to je jako jasně, ale určitě by neudělali něco takhle jako zjevně uh, přifouknutého, kdyby tam ten Cyberpunk nefungoval, uh -huh. protože toho by se všichni chytli. Navíc je vidět, že ten člověk, který sedí na sedadle uh, řidiče, tak má v ruce uh, gamepad konkrétně DualSense, který právě taky můžeš pomocí Bluetooth připojit k Tesle a používat to právě pro hraní těch her. Jirka tady kroutí hlavou, ale kroutí hlavou ještě může víc, protože magazín Videocards vytvořil takovou, takový, vtipný diagram, takovou vtipnou tabulku, která porovnává ten výkon konzolí a taky Tesly, ale taky ty KFC konzole, jestli na to pomí... jo, ten, ten, A třeba v nějakým jako cílovým, nebo prostě výkonnostní cíl, tak zatímco u PlayStation 5 nebo Xboxu Series X je tam prostě 4K, 120 FPS, tak u Tesly to 200 mil za hodinu například, jako výkonnostní cíl, tak to je jako, jako, legrace, uh, u KFC zase, jako, nebo u toho, u toho uh, KFC počítače tak je zase, jako, že to umí uh, ohřát kuřata, že, jak jsme se o tom psali, to je jako, vtipný, ale vlastně se operuje s tím, co teda vlastně pohání ten uh, zábavní modul, co je vlastně jako strujcem toho výkonu a on to je pravděpodobně, by to oficiálně ještě Tesla nepotvrdila, ale mluví o tom uh, známý technický leaker, uh, tak uh, říká, že to je AMD uh, Navi 23, prostě chip, mm. který je určitou evolucí toho, co máme v PlayStation 5 a Xboxu Series. Má to mít 16 GB operační paměti a ačkoliv to třeba nemá takovou datovou propustnost, jako mají ty herní konzole, tak vlastně by to mělo do určitý míry vlastně jako fungovat, co by herní platforma. Chlapu, byl by to hřích to nevyužít. A no a na tom teď něco. právě přichází to, že samozřejmě hrát na tom hlavním panelu, který máte vepředu, můžete jenom v případě, pokud to auto je v módu zaparkováno. Prostě nesmí se hejbat, musí mít hozenou prostě tu parkovačku a pak můžete hrát. Ale model is S a X, nevím, jestli ty starší nebo jenom ty novější, ale těch novějších se to týká, vzhledem k tomu, že tam to mají ten Steam, tak mají ještě panel vzadu. Vlastně na místě, jsi očekával mít nějaký ovládání, mm -hmm. nějakého, nějakého topení Jasně. pro ty, pro ty pasažéry, tak tam je malý display a ten samozřejmě funguje i během jízdy. Takže neukazuje to, co ukazuje ten hlavní, mm -hmm. ale můžeš tam mít Steam a můžeš tam hrát. Je to malá obrazovka, ale jako pro někoho, kdo tam sedí a chce si zahrát během jízdy, když prostě se jede někam nahoru, vlastně já jako dítě bych byl v Neby, jo? Takže uh, něco, co, co působí docela fajn. Uh, jediné, co se moc neřeší, je úložiště. Ty hry jsou celkem velký a nenašel jsem nikde informaci o tom, jaký je tam disk, uh, pokud to něco hmm. má stahovat. Zase pokud by to mělo být hry jenom jako streamovaný nějakým způsobem, nebo uh, jo, byste měl dostat nějaký remote play, tak by to asi nebylo úplně komfortní uh, na cestách. Čili uh, to je něco, co ještě zůstává neprobádano a z naší strany pravděpodobně neprobádaný zůstane, jak tady Jirka poznamenal. Nebudeme si kvůli tomu, abychom to uh, vyzkoušeli, ale budou mě zajímat nějaké testy ze zahrani. Ničím. Ale kdyby tady český zastoupení Tesly nám chtělo na Pokud testo auto Test, poskytnout, uh, auto, tak samozřejmě se dočká já si ho klidně půjčím, jako. hodnotného zpracování, jak je pro nás typický. Přesně. A teď další novinka. Pozor, pozor, vlog Dubrovit hlásí mírné spoždění. Hmm. Možná částečně. Jak už jste pravděpodobně zaznamenali, Hogwarts Legacy se spozdí naštěstí jenom pro některé platformy. Vývojáři ze studia Evelyn Software oznámili včera večer v našich hodin nebo našeho času, že zatímco na PC, PlayStation 5 a Xboxu Series vyjde hra podle toho posledního plánu, tedy 10. února, jak bylo slíbeno, tak na starší konzole a Switch dorazí o něco později. Konkrétně hráči na P4 a Xboxu One se dočkají 4 dubna a na Switchi pak hra přistane až 25. července. Tým se podle toho oficiálního krátkého vyjádření těší, až hru vydá, ale chce přenést tu nejlepší možnou hru na všech platformách. Deluxe edice pro PlayStation 5 a Xbox Series potom slibuje Early Access 72 hodin před oficiálním vydáním, takže majitelé té Deluxe edice se můžou pustit do hry už 7. února, nicméně na PS4 a Xbox One žádný předběžný přístup nebude, navzdory tomu, že tam najdeme i tu Deluxe edici. Pokud se novinky z Bradavic nemůžete dočkat, tak vám vřele doporučuji, abyste naladili dnes v 19 hodin našeho času stream. Dočkáme se nových informací. Ten stream vývojářů týkající se této hry by měl být zaměřený zejména na létání s koštětem, souboje nebo komnatu nejvyšší potřeby. A závěrem, jenom neodpustím si takový drobný postřeh, protože jsem na to odpovídal někomu u nás na Facebooku. Někdo se divil tomu, proč vlastně vývojáři nebo vydavatel chtějí hru ještě vydat na ty dosluhující systémy. Já si myslím, že v případě, případě zejména značky, jako je Harry Potter, to dává velice dobrý smysl a není nijak obtížný se toho řešení nebo těch důvodů dovtípit, protože to je značka, která má potenciál oslovit i hráče, ty sváteční, kteří si koupí třeba jeden, dva tituly ročně. Nepohybí. A v případě, že ta hra bude k dispozici na starém PlayStationu, starém Xboxu, který ještě mají doma, tak budou potenciálně ochotní do toho investovat, zatímco kdyby to byla Next Gen Only, tak samozřejmě oni můžou patřit mezi ty, kteří ještě ty nové konzole nemají a nemusí být tak ochotný si to kvůli jedný, dvěma hrám zatím koupit. To jenom na okraj nějaký další vysvětlení u nás na Facebooku. Moje další novinka bude o poznání kratší, ale o to taková jako zajímavější, trochu rajpava. uvidíme, jak na to budete reagovat. Na konci ledna vychází remake Dead Space, tedy hry, kterou jsme ještě před vydáním Kalisto Protokol očekávali i z toho důvodu, jak vlastně proběhne ten souboj. teď už víme, jak Kalisto Protokol dopadlo, o to více možná ten Dead Space v podání i těšíme. Každopádně, my už jsme tady mluvili o tom, že na internetu je dostupný ten úvod, že se můžete podívat, jak tady makeová verze vypadá. Už přicházely i porovnávačky s tím, jako právě ta původní verze, co tam je jinak, jak nějaký detaily, nebo naopak, co je úplně stejný. A teďka, když to hráči jako zkoumali dál a použili k tomu i video od IGN, protože IGN si ještě mohli projít sami tím úvodem a natočili takový to své IGN first, takový ty svoje dojmy, tak si všimli, že velkou změnou prošla tvář hlavního hrdiny záka Klárka, bez hledu na to, že teda i promluví v té hře, jak jsme tady mluvili v tom, v tom remakeu oproti té původní hře, tak ta změna toho obličeje teďka hráče trochu dráždí. Vy pravděpodobně vidíte tu fotku a ten obrázek, protože ta, ten, ten, obličej vůbec nevypadá jako ta původní verze. Odhlídnu i od toho, že se prostě proměnily detaily, ale ty rysy nejsou stejný. A hráčům, kteří to komentují, nebo komentovali jako první a teď už jako nastavili trošku to, jak se o tom mluví, tak jim nová podoba Izáka Klárka připomíná herce Adama Sandlera a teď to prostě jako jede. Takže nechám to na vás, jak se vám to líbí nebo nelíbí. Je jasný, že ta změna jako mohla přijít nebo měla přijít. Asi jsme očekávali, že se to promění. Dobrý je, že v té hře Izákovi do obličeje příliš nekoukáme, takže by to snad nemuselo být takový velký problém, ale chápu, že prostě tohle je taková jako citlivá záležitost. Já mám tady napsáno, hráčům se moc nelíbí, ale pak mám taky napsáno a střílí mi do, do, do vlastních řad, nám hráčům se často nelíbí spoustu věcí. jo. A já myslím, že to vlastně jako všichni tak jako přejdou a nechají to být, ale mrkněte na to. Pokud myslíte, že ten pohled na to pro vás příliš bolestivý. Vzpomeňte si, jak tehdy ten sochař dělal špinarku a vylezl z toho jim z toho Milan Steinler a uvidíte, že tady vlastně se ještě <laughs> tolik Sandler, nevz... Milan Steindler, nev... Nev... To Já tam cítím nějaké. Ale nevzdálili se možná tolik nakonec té předloze. Pojďme na další téma, to se týká Netflixu, protože do nabídky her pro předplatitele Netflixu dorazili další dva zajímavé tituly. Po hrách jako Into the Breach, Immortality nebo Oxenfree si můžete zahrát novou zajímavou dvojici z portfolia společnosti Anapurna Interactive. Konkrétně jde o adventuru Kentucky Route Zero od Cardbox Computer a loňský interaktivní trailer 12 Minutes. Na jehož dabingu se podílely slavní herecké hvězdy jako Willem Defoe, James McAvoy nebo Daisy Ridley. Oba tituly už jsou v tuhle chvíli k dispozici, ale bohužel ani jeden nenabízí českou lokalizaci, jak byste si oh, yeah. mohli myslet, navzdory tomu, že se Samotné popisy v profilech jsou v češtině. V češtině, myslím, bylo Oxenfree tyhle hry. Já na to vždycky koukám, když se objeví něco nového, jestli zase nějaká další loštovka, ale tentokrát bohužel ne. V obou případech by se nicméně mělo jednat o mobilní premiéry pro operační systémy iOS a Android. Ani hmm. jedna z těch her, pokud je mi známo, v minulosti na těchto těch systémech nebyla k dispozici. No ale Netflix při této příležitosti taky naznačil svý budoucí plány a další tituly. Jeden z nich, který dorazí příští rok, je inspirovaný seriálem Vikingové Valhala už v prvním čtvrtletí příštího roku a hráči v něm povedou vlastní klan. Na cestě jsou taky ale želví ninjové v podání povedený letošní takový tý retro beat em up Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge, ta je inspirovaná klasikama od Konami. My jsme ji hodnotili, streamovali, já jsem ji recenzoval, dal jsem jí známku 8 z 10, takže velice pěkný přírůstek v příštím roce. Další adaptací pak bude titul Queen's Gambit, čes, šachová hra, ale nejen šachová, jak už jsme nedávno Taky rozebírali v nějakém souhrnu z vysílání Netflixu. No a dojde taky na Valiant Hearts: Coming Home od Ubisoftu. To nám už taky bylo známo, takže jenom taková připomínka. Ta herní nabídka a služba, kterou Netflix odstartoval loni v listopadu je ale podle samotné firmy pořád na začátku, pořád si tak jako rozbíhá, říká Netflix. Nevím, do jaký míry to použije jako alibi a do jaký míry to skutečně myslí upřímně, že ještě tak úplně nezačali nebo že se ještě nerozjeli naplno. Z různých náznaků víme, že streamovací gigant chystá do budoucna mnohem větší věci, koupil několik studií, nějaký další založil a skoro jistě už víme i to, že nezůstane jenom u těch mobilních titulů, ale že se pustí i do těch velkých, protože nějaký z těch studií, který tady jsem zmínil takhle okrajově, už mluvili o tom, že nabírají lidi pro Velký 3 hry, který by mohli zamířit i na PC. Uvidíme, jak to pak bude s tím předplatným, jestli to bude všechno spojený, jestli se rozšíří ta nabídka. Do toho bych se teďka nechtěl pouštět. Ty srpnové data, které máme ale k dispozici, srpnový data uživatelů a jejich chování, jsou to ty nejčerstvější, bohužel už pár měsíců starý. Ty ale naznačili, že to s popularitou her na Netflixu zatím není valný, protože hrám na Netflixu pravidelně podle samotné služby holduje méně než 1% uživatelů. Nicméně, na druhou stranu je potřeba. Říct, že Netflix se nevzdává a že se snaží pořád tu nabídku rozšiřovat a zlepšovat. Teďka si pojďme říct něco o Last of Us, o seriálu, ale taky o možném pokračování této zatím dvoudílní ságy. Co se týče seriálu, toho se dočkáme 16. ledna. Bavíme se samozřejmě o tom seriálu, který vzniká pro HBO, nebo už je natočen a chystá se na tu svoji premiéru. Už první kritici, recenzenti, právě z řad zástupců jednotlivých filmových, ale asi i herních magazínů, mohli vidět nějakou část Last of Us. A ačkoliv oni stále nemůžou mluvit na základě nějakého o sjednání, o mlčenlivosti, tak už došlo přece jenom k takovým jako průsaku nějakých prvních dojmů, prvních informací a tu hradbu mlčení prolomila pravděpodobně teda navzdory těm pravidlům nastaveným ze strany HBO kritička z magazínu Vulture Roxana Hadady, která na svůj Twitter napsala dva posty ten první smazala, krátce po té, co se to objevilo a otisklo se to do internetu. Vtipný ale je, že ta odpověď, kterou vlastně ona sama ještě jako napsala na ten svůj první tweet, aby rozšířila ještě ty dojmy, tak tam pořád zůstává. Takže možná nějakou... že nezná embargo, ale ani Twitter. <laughs> Přesně. V tom prvním postu, který teda už je smazaný, tak bylo napsáno, trvalo to asi pět minut, než si mě Dolásto vás získalo. Něco, co teda opravdu jako by mělo naznačit, že se jí to opravdu hodně líbilo. A ještě předtím teda, než jsme začali natáčet, tak skutečně ten druhý tam pořád by. A v něm napsala, že ta energie toho seriálu, a to dosud nikdo příliš nechápe, hmm. nebo neví uh, lidi, na co úplně přesně naráží, tak ona přirovnává k filmu Blade 2. No, mě to hrozně překvapilo, vůbec nevím, mám vykládat. Já to nechápu. Každopádně pak ještě dodala, že já sá radostí a přemáhá v sobě emocionální turbulence po zhlédnutí toho seriálu, což je jako velký příslip a uvidíme, jaký to bude. Ale jak říkám, 16. ledna pro nás, pro smrtelníky, to dorazí a budeme se tím samozřejmě nějakou chvilku zabývat. No a co se týče těch her, jak jsem říkal, naznačoval jsem, tak se tady mluví o potenciálním vývoji třetího dílu. S tou informací přišel Insider, který vystupuje jako viewer anon. Někdo, koho tady často nezmiňujeme, každopádně jeho ta historická nějaká stopa tak v rámci her, byť on se nesoustředí na hry, tak tam je třeba únik nového kreše Bendikuta a nějaký detaily o tom, který se projevily až později, anebo třeba taky detailní popis některých částí toho seriálu, včetně třeba obsazení nějakých rolí, které nemají s tou hrou nic společného, jsou to nějaké nové role a které se taky projevily hmm. tedy oficiálně až později. Takže něco ví, on říká, že prostě zná nějaký jako zábavný lidi v herním průmyslu, říká, a z toho on čerpá. A on se pokusil jako vtip, ani není potřeba hodnotit, prostě říkal, na nějakých těch informací o tom, že už někdo viděl ten seriál. Říká, hele, prostě pokud mi do 10 minut dorazí screener verze prostě toho seriálu, tak prostě všechno bude v pořádku. A když ne, tak uvolním nějaký info. Teď je právě otázka, jestli to je spíš jako vtip, anebo to je opravdu něco, co jako ví a tak to pustil do světa. On řekl, dobrý, za deset minut se nic nestalo, tak teď vám říkám, že Neil Druckmann pracuje na Lástová strojce ve studiu Naughty Dog, jen s tím, že ta hra nedorazí dřív, než ta multiplayerová část, která vzniká oficiálně přiznaně, ty nový factions, řekněme, tak trojka Lástová prostě dorazí až potom. To jsou jeho informace. Hmm. A já vlastně nevím, jak je jako vzít, protože asi nikdo příliš nepochybuje o tom, že ta trojka někdy přijde. A že přijde až po tom multiplayeru. Že 100% přijde po tom multiplayeru, o kterém se mluví, že jako už mohl být i potenciálně venku a nějaký zdržovat. No to mohli taky líknout, ale nechtěli jsme, bylo Tak to dobili, je to takový jako... jako... zvláštní a ten kontext právě, jakože že to bylo navázané na ten vtipek, spíš naznačuje, že to je nějaký vtip a takový jako uh, obvious věc. Koncem listopadu výváři z italského studia Race World Studio představili třetí díl závodní série TT Isle of Man Right on the Edge. Po francouzském studiu KT Racing se trojky chopil nový tým, ale tato hra pořád vychází pod křídly na konu, který vlastní obě tyhle ty studia. No a teďka jsme se dočkali dalších podrobností a hlavně prvního takového souvislejšího videa, i když nejde o nějaký gameplay trailer v pravém slova smyslu. Samotní autoři ho navíc, nazývají Reveal trailerem a lákají nás výváři na 32 okruhů a to není Těch moderních, ale taky historických na výběr budeme mít skoro 40 motocyklů a jezdců a autoři budou taky vylepšenou fyziku a úpravu vlastního stroje. No a jak už jsme upozorňovali poslední, díky funkci nazvaný Open Roads budou mít taky hráči možnost volně cestovat po mapě, která by měla nabídnout 200 km silnic a během toho můžeme hledat nějaký zajímavý místa a taky plnit nejrůznější speciální výzvy. Průvodcem toho aktuálního, širšího delšího traileru je skutečný britský závodník David Todd, je prý jedním z těch jezdců, kteří se připravují a v minulosti připravovali díky této značce, této sérii, já jsem tady o tom minule mluvil, když se v roce 2018 chystal údajně na svůj debit v tomto závodě, tak dva měsíce trénoval podle jeho slov na konzoli svého bratra, Musíme okay. to prostě brát, že to tak je. A v herním žebříčku nakonec skončil na druhém místě a ve skutečném závodě se stal druhým nejrychlejším nováčkem všech dob vůbec v historii tohoto toho závodu. Jak už jsme připomínali dřív, tak italský tým Race World Studio má na kontě motocyklovou hru Rims Racing, další jeho vývojáři aktuálně pracují na novém Terminátorovi a musíme taky připomenout, že Race World tvoří někteří bývalí zaměstnanci jiného italského závodního studia, a sice Milestone, který se taky specializuje mimo jiné na motocyklové hry. Závěrem doplním, že TT Isle of Man Right on the Edge 3 bude obsahovat oficiální týmy jezdce i tratě sezóny 2022, bude prý velice autentický, říkají vývojáři, a i když na té hře pracují teďka jiní výváři, tak znovu ji pohání stejná technologie, to znamená KT Engine od Kylotonu. Stejně tak tomu konec konců bylo právě u, té jejich předchozí hry, tedy Rims Racingu. Ta hra dorazí v květnu na PC i na konzole, ale bohužel zatím neznáme přesný termín, neznáme přesný den. Nicméně už tuhle chvíli má Hra profil na Steamu, takže pokud máte zájem, můžete ji tam sledovat, zařadit si ji do vyšlistu a prostě být s ní v kontaktu. Ve světě seriálu ještě zůstanu, protože od zítřka bude na Netflixu dostupný seriál Sonic Prime a v souvislosti s tím, že už je to tady, tak se teďka řeší daberský obsazení vlastně toho, kdo mluví Sonika a jak to zapadá do nějakého toho očekávání, zejména hráčů, který samozřejmě Sonika zase znají s nějakým jiným hlasem. Co se týče toho seriálu Sonic Prime, tak Sonika mluví Devon Mac. Je to člověk, který je doslova třetím hlasem Sonika za jeden jediný rok, což může někoho trochu dráždit a trápit, protože ve filmu Sonic 2 mluvil Sonica Ben Schwartz a v Sonic Frontiers, co by takovým dalším výrazným Sonic titulem nebo nějakým projektem, který se to týká tohoto světa, tak zase mluvil dvorní daber právě těch her, což je Roger Craig Smith. To je trochu zvláštní a malinko to navazuje i na tu debatu a diskuzi, která vznikla v momentě, kdy se objevil první teaser nebo trailer na Super Mario Bros. ve filmu, kdy tady došlo na odhalení, potvrzení toho, že Charles Matiné, co by dlouholetý daber, Uh, Maria Mária a nejenom Mária, ale dalších postaviček z tohohle z toho uh, univerza, že vlastně nemluví Mária, že ho mluví Chris. to vlastně, filmaři říkali, ale prvně to přesně mohli fanoušci slyšet. slyšet. A znova se to téma vrátilo, uhum. řešilo se to. Tak vlastně uh, sám Devin Mac, uh, který je jako řekněme součástí tohohle v úvozovkách problému, nebo on neúplně, úplně, ale prostě jako uh, je strujcem toho, že je třetím hlasem Sonika za jeden rok, tak on se malinko jako vymezil vlastně vůči tomu, uh, že by měli uh, měl by používaný jako jiný herci, než ty, kteří jsou dlouhodobě s tou postavou zpětý, když to tedy v případě her by padlo na Rogera, na Craiga, Smitha, takže prostě by to tak jako nemělo být, byť on teda sám logicky je tím, kdo je jiný a kdo mluví Sonika, co by někdo, kdo ho dřív nemluvil. Ten rozhovor, ve kterém nějakou tuhle myšlenku se snažil sformulovat, tak vznikl pro Video Games Chronicle a právě podobně jako Tara Strong, která se hodně zastávala Charlesa Matiného, tak on prostě říká, že chápe, proč se tyhle ty věci dějou, rozumí, že je to i do určitý míry nějaký marketing, byť nevím, jestli úplně v jeho případě. Hmm. Ale právě zejména u toho Krise Preta. jo. Nicméně, říká, voiceover je prostě taková specializovaná dovednost a hráči nebo fanoušci jsou prostě zvyklí na ty hlasy a nepůsobí to dobře. On samozřejmě jako se nechce do nikoho strefovat, říká, že napříč celým tím odvětým pracují velice talentovaní lidi a že lidi, kteří třeba nejsou typický dabéři, jako u toho Krise Preta, takže to stejně zvládnou, že to jako je dobrý, ale že to prostě není úplně správný a ve výsledku by byl prostě rád, kdyby ti autoři těch seriálových nebo Filmových adaptací byly prostě takový jako těm hráčům víc nakloněný v tomhle a prostě používali ty původní herce. Každopádně on pak samozřejmě ještě mluví o tom, že pro něj je to byla velká výzva stát se Sonikem, že samozřejmě čerpal z té předlohy těch ostatních dabérů, který byli spojený s touhle s tou postavou, zejména tedy, zejména tedy od Smitha a samozřejmě ale dodává, že tam přináší něco vlastního mm. a že se mají fanoušci na co těšit. Uvidíme zítra, to vychází, jsem na to vlastně docela zvědavý. Další na řadě je Forspoken, kde moje venku, my jsme ho taky streamovali a nepochybně. Dáte zapravdu. I ten náš chat to dokládal, že ty ohlasy jsou opravdu rozporuplný. Spoustě hráčů se to nelíbí. Na druhé straně viděl jsem i ohlasy hráčů, kteří naopak psali něco ve smyslu. Obavy se změnily v očekávání. Líbí se mi to. Do té debaty se tady nechci, nechci pouštět, ale ta zpráva je mířená zejména asi na ty hráče, kteří teďka o této novince pochybují, protože vývojáři je ujišťují, že plná verze nakonec bude super, bude ještě lepší, než ta demoverze konkrétně zmínil třeba vedlejší úkoly, které mají být lepší, prozradil tým, že tyhle, ty, které najdeme v té zkušební verzi, v tom demo, takže byly vytvořeny pouze pro potřeby právě tyhle hratelné ukázky. Zmiňují, že to demo vlastně pochází z Tokyo Game Show, takže je poměrně starý, dalo by se říct, z pohledu toho vývoje, který je dost hektický a jenom ho prostě vydali pro veřejnost. Mělo nám to demo demonstrovat mechanizmy parkouru a magie, ale plná verze, ve verze ve skutečnosti nemá být takhle na navržená, vlastně nemá být ani jako identická co do té nálady, toho obsahu. Jasně, mohli byste z druhé strany namítnout, nakolik je pak reprezentativní ukázkou, anebo jestli si výváři tím potenciálně spíš neuškodili, ale od toho tady teďka nejsem, aby jsem to hodnotil. Každopádně tým slibuje skvělou hratelnost a neuvěřitelný příběh, což jsou věci a atributy, které tak úplně ta demo verze postihnout nemohla, nebo to minimálně Zasnou. nedokázala. Já pořád jenom opakuju to, že si myslím, že to demo nedělá dobrou službu té hmm. uh, jak jsem to ostatně psal i v těch svých dojmech. Dobrá, na moji předposlední zprávu, ta se týká zase akvizice Activisionu, ale tentokrát to nebude nic moc extra dlouhého a hlubokého. Jednoduše Bloomberg, co by samozřejmě spravodajská agentura, přináší spekulaci, nikoli oficiálně potvrzenou informaci, že dalším krokem Microsoftu na cestě zlomit přesvědčení Sony, že jim někdo chce vyfouknout Call of Duty, tak údajně nad rámec té desetiletý smlouvy s tím příslibem, že tedy bude Call of Duty vycházet i na PlayStationu a dalších platformách ve stejnou dobu, ve stejné podobě, jako na X a PC, tak údajně, potrhu ještě jednou, měl Microsoft k tomu ještě přihodit, že Sony může dát Call of Duty do PlayStation Plus. Jasně, ne třeba hned, ale prostě po nějaký době. Je to takový jako zvláštní, nevím, jestli tomu úplně jako věřit. Nebo nějaký no, ne, by to způsob... bezprecedentní, se neobjevuje v těch případech. A navíc jako by to důvodů. bylo vlastně jako hrozně silný, jo? zase z druhé strany právě pro Sony. Jo? Takže těžko říct, jestli to jako je fakt jako pravda, jestli to takhle opravdu je. Každopádně na tohle tu zprávu, na tuhle informaci navazují různé komentáře a analýzy. A jedna z nich, která se objevila na stránkách Games Industry a podepsaný, podepsaný je pod ní Pierce Harding Rolls, což je výzkumný pracovník analytik z Ampere Games, tak on v podstatě říká takovou jako jasnou věc. Říká, že pokud by se to stalo, to znamená, že by se Call of Duty objevilo v nějakým předplatným, a on nutně neříká jenom v Game Passu nebo jenom v PlayStation Plus, že by to proto daný předplatný znamenalo hrozně moc, že by to změnilo um, jednak pohled na to, jak se vytváří cenotvorba uh, nebo jak se vytváří ceny prémiových titulů a znovu, aby to byl nějaký velký zásek. Už teď ta debata běží, jestli se devalvuje cena či nikoli v tím, že to je v předplatným. A zároveň taky říká, že prostě tu službu, uh, ve který by se to objevilo, by Pravděpodobně jako navštívili další a další hmm. noví uživatelé, kteří by byli dychtiví a lační to Call of Duty mít. Takže to je něco, co jako je jasný, tady je to potvrzený. A i z tohohle důvodu, ale já si myslím, že Microsoft takhle nepostupoval. Ale nechám se klidně přesvědčit, Microsoft ani sony tu spekulaci Bloombergu nekomentovali. I moje další zpráva je lehce Biznisová a týká se boxerský hry Undisputed, kterou vyvíjí britský studio Steel City Interactive a mohli jste ji ještě donedávna znát pod původním názvem ESports Boxing Club. Pod tím zatím názvem jsme oni i my opakovaně v novinkách nebo na webu referovali. V každém případě tou novou informací je skutečnost, že tenhle ten titul vydá Playon, který můžete znát taky pod bývalým názvem Koch, aby toho přejmenování nebylo málo. Jako první ta hra dorazí v Early Accessu, v programu předběžného přístupu, nabídne online offline režimy, přes 50 boxerů, několik různých míst, kde se budete moc utkávat a ano, kromě té BC verze platí pořád, že ta hra dorazí taky na PlayStation a na Xbox. Poslední novinka tohoto toho souhrnu se týká hry Dying Light 2 od vývářů z Techlandu. Nejde o žádný obsahový přídavek nebo nějaký novinky, ale pokud se rádi vrtáte ve hrách, vytváříte modifikace, nějaké věci, tak teďka byly uvolněny na Steamu vývářské nástroje, tedy ty nástroje, které výváři používali pro tvorbu té hry. Ne ještě úplně kompletní, nebo ne ještě s tou vizí vytvořit nějaký oficiální balíček mod tools, nějakých nástrojů pro vytváření modů, ale nástroj, který se týkají vytváření map. Takže vy teď máte možnost se pustit právě do úpravy města města s velkým M, případně prostě vytvářet něco svého. Je na to ještě navázaná soutěž o 50 tisíc dolarů právě ve vytvoření té nejlepší možné verze města, ve kterým se Dying Light 2 odehrává. A samozřejmě výváři právě z techlanu doplňují, že chtějí dostat úroveň modifikací na, tu, na ten level, kdyby už bylo možné ty modifikace skutečně jako nabízet těm hráčům na všech platformách z nějakého uceleného storu nebo z nějakého katalogu, tak aby to opravdu jako ještě potrhlo tu plánovanou dlouhou život z té hry a připomíná jenom, že prostě do první hry vzniklo víc než 700 hmm. těch velkých uh, uživatelsky vytvořených map a něčeho takového chtějí dosáhnout i no, do ty dvojice. Vzhledem k jejich historii nemám problém uvěřit tomu, že se o to skutečně pokusí Souhlas. a že by se jim to mohlo povíst. Jsme na konci novinkového souhrnu a my musíme utíkat, protože už teďka trošku prošlo Vánoce, Nic se neděje, prostě dejte se. Ahoj.